soutěžního automobilu, motocyklista najede se před komentátorské stanoviště, posádka vystoupí a pomůže lidi vyhodnotí na to, podařilo posádce harmonizovat dobové oblečení a charakter vozu výroby. Toto je u motocyklu. Účastníky dnešního srady, co se týče účastí jízdě elegance, tak ti, kteří budou vybráni, budou mít nálepku na skle, která je opravňuje účastní. Tak buďte napjatí, pomůže jury dá tuhletu nálepku a bude mít tedy možnost soutěžit o ony hodnotné ceny. Soutěž elegance započne zde před komentátorským stanovištěm ve 12:30 hodin startem prvního automobilu kategorie do roku 1945. Děkuji a přeji zase příjemnou zábavu a mnoho hezkých fotografií.